Ahoj, vítám vás u dnešního videa na kanále Hráčské divize, já jsem Real Protector a dneska si něco málo řekneme ke Spirit Blossom. Jde totiž o to, že dnes vyšel trailer, který nás připravuje na pokračování této skinové linie. Samo o sobě Spirit Blossom byl event, co přinesl něco nového a musíme si říct, že to, co se tehdy představilo, zatím nebylo úplně překonáno dalšími eventy, aspoň tedy po straně příběhu. Spirit Blossom prostě perfektně trefilo styl a zpracování, už je tak dobrou otázkou, jak na to naváže pokračování těchto skinů. No a vzhledem k tomu, že se prakticky jedná o folklorionie, takže kompletní kánon, tak se na to dneska podíváme a řekneme si, co nás asi tak může čekat. Vy se tak již pohodlně usedte a pojďme rovnou na to. Vypadá to totiž, že Setova matka by mohla být nějakým duchem, avšak jeho otec je Azakanou. To, že jeho matka by mohla být nějakým duchem, ještě více ukazují ony duchovní symboly na jeho ramenech. Najednou vidíme světlý symbol, jako jeho matky, a na druhém tmavý, jako jeho otce. Zpátky se teda přesuneme k otci Seta, protože ten zároveň představuje ducha opuštění, což logicky sedí k tomu, že opustil Seta i jeho matku. Tady se nám pěkně spojuje základní příběh s příběhem Skinu, protože v obou případech Seta opustil otec, ale to, co s tím se dělá, je velmi rozdílné. Normálně Set chce svého otce zmlátit, a to ideálně v aréně, protože je opustil kvůli penězům. Jenomže tady Set hledá svého otce a očividně to není poprvé, takže tuším, že tu bude schované i něco hlouběji. Musíme tu totiž stále myslet na to, že celý svět duchů je vlastně dosti symbolický a většina postav z původního releaseu byla docela bohatá na charakter. Nebylo nikdy nějak těžké vidět, co mají představovat, a to vlastně vůbec nevadilo, protože je často lepší přijat myšlenku dobře, než ji zbytečně schovávat. Hlavně je to teda jednodušší na provedení, protože když něco složitě schováváte, tak je tu velká šance, že se vám něco nepovede. Očividně, pojďme se už trochu konečně posunout. Vidíme tu pohled na dlouhou cestu, co má se před sebou, a tohle vypadá trochu jinak než na říši duchů, co už známe. Osobně si myslím, že je to proto, že tentokrát nekoukáme na někoho, kdo umřel, ale spíše na někoho, kdo se sem dostal cíleně, nebo už odsud pochází. Ve finále je to vlastně dost podobné, jako když jsme se v eventu dostali do říše duchů my. K tomu se i váže, že se drží něco, co vypadá sakra podobně jako květ liliny větve. O tomhle si přesně nevím, co mám mysle, protože Lilia je spíše duchem, co se točí ve vlastní tragédii. Lilia totiž není zrovna někdo, kdo by pomáhal procházet říši duchů nováčkům nebo nově zemřelým, jak to třeba dělá Ahri. Set nám zároveň odříkává dopis, co nechal své matce, ve kterém jí říká, že se sice vydává na dlouhou cestu, ale věří, že se mu to tenhle rok už konečně povede. V kaluži, kterou prochází, se následně objeví znak Tranquility, jenž pro ty z vás, co neví, představuje karmu. Ta už základou představuje rovnováhu Yonie, takže hádám, že zde bude mít stejnou roli, jenom ve světě duchů, místo světa materiálního. Následně tu máme první pořádný pohled na Seta, kterému překvapivě tato estetika s dlouhými vlasy dost sedí. Kromě toho tu ale zároveň máme teaser na další dva skiny. Tím prvním je nejspíše Darius, ačkoliv ta sekera by více seděla Sionovi svým vzhledem. Ať už to bude Darius nebo Sion, tak se 100% bude jednat o Akano, neboli ducha, co je více posedlý. V obou případech by touto posedlostí mohla být válka, takže to tu mám docela jednoduché na zjištění, ale to je pravý opak u druhého teaseru. Tahle věc na zemi, pod malou kapličkou, totiž může být úplně cokoliv. K oné kapli se teoreticky nejvíce hodí Soraka nebo Yorick, spíše se zdále přikláním k Sorace, protože není náhoda, že tyto dva duchové jsou tak blízko sebe, a pro někoho, kdo bude posedlý válkou, by byl ideální někdo, jako je právě Soraka, jenž by zde mohla představovat uzdravení, nebo spíše proces uzdravení. Tím pádem by byla i benevolentním duchem, co se zde jmenují Kanmei. Soraka mi zde prostě jednoduše sedí k tomu, že by se Akanu Daria nebo Siona snažila vyléčit z jejich posedlosti. Jenom rychlý dodatek, protože teď už mám ty obrázky i ve vyšším rozlišení, takže tohle fakt vypadá spíše jako Yorickova lopata, než jako Soračina hůl. Celkově, ale furt nemáme tušení, co tato věc je, takže si prostě budeme muset počkat. Pokud teda nekoukáte na líky, v tom případě už to víte a smějete se mi, že nemám tušení. Další duch, kterého potkáváme, je duch náhody. Ten se na první pohled kvůli očím může zdát jako Nocturne nebo Evelyn, ale ve skutečnosti to je nejspíše Vex, kterou můžeme vidět hnedka v dalším záběru, tamhle sedět na stromě.
Souvislost náhody a Vextu moc nevidím, ale také tuším, že půjde o Akano, přece jenom barevné schéma by tomu odpovídalo. Jinak často se zmiňuje, že hrdinové musí tak nějak představovat svoje myšlenky i skrze tenhle ten skin, a to je proto, že minulé Spirit Blossom skiny tohoto dělali, a tak tuším, že půjde o stejný koncept. Set pak ale narazí na ducha, před kterým ho varovala jeho matka. Jedná se o ducha odkazu, který není nikdo jiný než Master Yi. Yi jakožto duch odkazu docela dost sedí, díky tomu, že na Runeteře nese odkaz Vůdžu. Zároveň tento duch chtěl jako všichni ostatní své Seta na svoji stranu, ale ten se nenechává, u čehož dosáhneme pohled na malé jezírko. V tomto jezírku si můžeme všimnout znaku, který je dost podobný crescendum od Aphelia, u čehož tak tuším, že Aphelios by mohl být dalším z šampionů. Tento znak se také zároveň ukazuje ve stejný moment jako Setovo povídání o zlomeném slibu a je tak v klidu možné, že se k tomu bude Aphelios vázat. Dále tu vidíme snad tu nejvíce klidnou část říše duchů zatím, a to je možná proto, že patří duchovi svobody, neboli Syndře. Ano, Syndra. Ta, co na Runeteře byla spoutaná hnedka několikrát, zde představuje svobodu, po které tak prahne. To je dost dobře napsané ze strany Riotu podle toho, co já sám mohu soudit. Ani ona ale nezvládla se ta zlákat k sobě, protože Set ví, co musí udělat, aspoň co teda myslí. Osobně se mi také dost líbí detail, že Syndřiny koule mají v sobě motýly, což je věc, co mě skoro donutila si myslet, že půjde o Zoe. No a v poslední části traileru se i dozvíme něco o Setovi. Ten odešel, protože on samotný a jeho duch jsou v neklidu, nejspíše od doby, co odešel jeho otec. Hledá tak klid duše a jakmile ho najde, tak se vrátí domů. Poslední, co vidíme, je podle mě jakýsi portál, ale kam vede, si netroufám tvrdit. Ještě před koncem, zapomněl jsem zmínit Barda, který se objevil skrze jeho mipy a zvonky, co hledá, v této části traileru. Kromě toho, to už ale snad všechno. Osobně zde vidím možnosti na další zajímavý příběh, co se bude vázat k folkloru Yonie, a Set jakožto protagonista také není vůbec špatná volba. Když se totiž na něj podíváme, tak jde vidět, že je mladý, stejně jako ve hře, a tak něco jako duch neklidu by se k němu mohlo hodit. Když to tak tedy vezmu komplet, tak skinová linie zatím nejlepšího letního eventu se vrací a snad toho bude více, než se na první pohled zdá, a dostaneme i nějaké příběhy, nebo možná další event. Kdo ví? Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like, a pokud se vám líbí i má tvorba, tak i odběr, a vám netekla žádná nová videa. Samozřejmě děkuji všem členům za podporu, kterou dávají tomuto kanálu. Jo, a taky máme Twitch, kde si přímo můžete pokecat o Lordu nebo o čemkoliv jiném. Jednou týdně tam teď hrajeme dračáky, u čehož jejich záznamy budete mít na tomhle YouTube, aspoň teda pokud to bude pokračovat. Jiná krátký upozornění, už se zase vracím do Brna, takže video o Jarvanovi nebude zase tak dlouhý, ale video o Xenovi bude plně rozsáhlý příběh těchto dvou a zároveň smrti krále. Myslím, že se je na co těšit. Pro dnešek to už je opravdu všechno a do příštího videa.